Ahoj děti, opět vás zdravíme ze zasněženého hobbycentra. V minulém videu jsme si povídali o stopách a dneska jsme si pro vás připravili několik hádanek. A v těch hádankách si můžete vyzkoušet, jestli už umíte určit, kdo nám stopu zanechal. Nezapomeňte, že to nemusí být jenom zvířátka. Tak jedeme. Jak jste byli úspěšní? A kdyby se někdy vaše objevování a zkoumání stop protáhlo až do setmění, můžete si s rodiči vyrobit sněžnou lampičku. Pobyt venku si tak prodloužíte ještě o něco déle. Potřebovat budete jen svíčku a zápalky. Tak těšíme se zase na vás příště. Ahoj! Ahoj!